Kromě několika delších výluk na tramových tratích na okraji Prahy se v srpnu objevily také tři malé výluky tratí v centru. Ta první uzavřela ulici Na Poříčí kolem zastávky Bílá labuť. Zatímco většina linek to objíždí přes Těšnou, Vltavskou a Štrosmajerovo náměstí, tak zhruba polovina trojek končí tady na starém obratišti Florence. Druhá polovina pokračuje po své dlouhé objízdné trase a od náměstí Republiky normálně na nádraží Braník. Od Karlova náměstí ještě doplnila zvláštní linka 33 s otočkou kolem zastávky Myslíkova. Podobně na tom byla osmička, která se akorát rovnou napojila na svou trasu na Štrosmajerově náměstí. Tyhle dvě linky taky samozřejmě nahrazují 24, která tady jezdila výlukově místo 14, která musela být také odkloněná přes náměstí Republiky. A stejně samozřejmě dopadla i výluková linka 6. Navíc byla ulice uzavřená i pro autobusy, které museli využít vedlejší ulici na Florenci. Na zastávku Bílá labuť samozřejmě nejezdí nic, ovšem kromě linky 194, která tím, že to objíždí přes Petrský náměstí, tak ve směru Florence sem zajíždí. To je ale spíš náhoda, než že by takto byla zamýšlená obsluha této oblasti. Náhradní zastávky pro autobusy 194 a 207 jsou Masarykovo nádraží, kdy jedno nástupiště je tam v místě, kde jsou obvykle zastávky pro náhradní autobusovou dopravu za vlaky, a to druhý nástupiště je naproti němu. Možná ku podivu, ale tahle zastávka vůbec nebyla bez využití. Nakonec se už jenom přesunulo stanoviště linky 207 Florence ke 135C. Výluka trvala pouze 4 dny ve 33. týdnu v roku 2015 a plynule na ní naváže tramová výluka u Masarykova nádraží.